Druhé regionální kolo E.ON Junior Cupu ve Voticích se neslo ve znamení pražských týmů, které obsadily nejlepších 7 pozic. Do semifinále postoupili Slavie, Žižkov, Dukla a ČAFC Praha. Dukla proti Čavce ukázala dominanci a vyhrála 17-4. Slavie byla proti Žižkovu ještě důraznější a zvítězila 22-2. Souboj o třetí místo nabídl velké drama, ve kterém Žižkov po velkém boji udolal Čavku 3-2. Finálový zápas, který zahájil slavnostním výkopem Milan Baroš, začala lépe Dukla. Dala 2 rychlé góly a byla pro Slavii těžkým soupeřem. Nakonec ale Slavie vývoj utkání otočila a zvítězila 10-5. Do velkého finále, které se koná 6. a 7. září v Třeboni, postoupili oba finalisté, které doplní zahraniční týmy a mužstva s divokou kartou. Návštěvníci turnaje se mohli těšit účasti Milana Baroše. Jeho podpisové karty šly doslova na dračku a hodně dětí získalo i společnou fotku. Já myslím, že je to fantastické a kluci vypadají, že mají talent a tady krásné prostředí, krásné hřiště a já myslím, že se všichni užíváme. I ve Voticích se volili individuality a nejlepším hráčem turnaje se stal Lukáš Penksa z pražské Čavky. Kdybych hrál sám, tak bych to nezvládl bez kamarádů, bez všech. Všichni kamarádi mi pomáhali, všichni mi přihrávali na to, co jsem dneska odmakal. Turnaj sledovala i starostka města Votice Jana Kocurová, která při slavnostním vyhlášení odměnila všechny týmy a malým hráčům navíc vzkazuje. No, aby vydrželi u fotbalu nebo u sportu vůbec, aby se jim dařilo.